Ahoj Pařani, zdraví vás Sobda z Pařanského ráje z exilu. Jak možná víte, tak dostal jsem od YouTube dočasný strike na živé vysílání, ale Pařen ještě je tím nedotčený. V podstatě jsem ten pořad poslední měsíce dělal tak, že jsem ho stejně dělal ze záznamu a sestříhal jsem ho. A videa můžu normálně na YouTube nahrávat a postovat vám to dokonce i v premiéře, to pouště jako teď jsem to pustil vám. To znamená, že jsem s váma i na chatu a můžu si s váma povídat, rozebírat to společně. No a co nás čeká v měsíci června? Těch titulů není moc, je pravda, že teď už opravdu začala okurková sezóna, ale přesto se tam nějaký zajímavý tituly najdou. A mě nejvíc zaujala jako hra měsíce června, ta vyjde 21. června a tím je Judgment, překladu rozsudek, což je akční RPG adventura, detektivní, která bude kombinovat spoustu prvků i bojový v sobě. Je to od tvůrců Yakuzy, takže kdo tu série zná, tak asi ví. Tohle bude trošku něco jiného, ale ten prvek, jo, ten rukopis jich tady bude určitě taky poznat. My si potom pustíme i ukázku, moc se na to těším, vypadá to famózně. Ale projdeme si všechny ty hry, projdeme si i hry, které jsou těch předplatných a slevy různý, no, a hry zdarma a tak. No. Takže jako první bychom se podívali na PlayStation Plus, kde už, nebudu to příště už opakovat, dneska ještě to zopakuju, PlayStation 3 už to není, PlayStation Vita taky ne, teď už jsou tam hry v podstatě jenom pro PlayStation 4, jsou dvě a my se na ně teď podíváme. Takže vidíme tady, že je tu Borderlands, což je taková střílečka, která je skvělá v tom, že je kooperační, můžete to hrát i s kamarády, ve více hráči. A pak tu máme Sonic Mania, což je teda taková klasická hra od Sega. Musíte být nejrychlejším myškem na světě, prolítnout se tam, využít sílu. Nuklese, co to jmenuje ta síla, a dostat se přes všechny překážky. Navštívíte znovu známé lokace, jako jsou Chemical Plant, Lavarev, a prozkoumáte nové oblasti plné kroužků a různých bossů. No. Takže když bychom si to ještě vrátili zpět na ten Borderlands, tak kůži Vault Huntera se můžete přidat ke třem dalším hráčům, ozbrojit se některou z milionů zbraní a vypořádat se s hromadou potvor. Tady ten Borderlands je velká kolekce, to znamená, že k tomu dostanete i pokračování dvojku a dokonce i The Prequel Sequel, kdy budete v podstatě si moci zařádit i na měsíci, hrát si s gravitací, kosit nepřátelé ve vzduchu ledovými a laserovými zbraněmi, takže je to opravdu napěchovaná kolekce a to se mi líbí. Kdyby to bylo jenom čistě Borderlands 1, tak by mě to moc nezaujalo, ale tím, že tady je fakt toho hodně a já jsem v podstatě ani ten pre-sequel nehrál, tak si myslím, že je to slušný. No. A ta Sonic Mania je taková čistokrevná arkáda, ale taky je to pěkný. Kdo má rád Sonica, má rád retro a chce zaspomínat, tak si tady užije. A celkem tady ty hry mají prý hodnotu 2208 Kč, takže si myslím, že si teď PlayStation polepšil. My se ostatně na to můžeme i podívat, protože to máme tady vidět. No, tady máme o tom povídání a tady máte tu cenu, no, 2208, takže to je pěkný. No a to jsou hry, které teď akorát končí. Pokud jste si to neaktivovali, tak to ještě udělejte. No. Protože od 4. června už potom budete mít tyhle ty nový. No a my se podíváme na slevy. Teď je tady taková speciální akce, že pro ty, kteří nemají PlayStation Plus, mají 30, až 30% slevy na hry a ty, kteří mají
PlayStation Plus také 60%. No jak tady vidíte, tak dokonce Death Stranding, což je v překladu smrtící uvíznutí od toho Kojimy, tak už má možnost přeobjednávky, takže si to můžete zakoupit předem. Ale vychází to někdy až v listopadu, tam bylo napsané, že jo. Ale my si potom pustíme ukázku, protože už vyšly nějaký videa, kde je i gameplay, jak to vypadá a co se tam bude moci dělat. Protože na E3, jo, minulý rok, když to pustili, tak to bylo spousta otazníků. Jo. No, tady vidíme, že je to 8. listopadu. Už ta hra vyjde, no, což je exkluzivní na PlayStation, ale o tom budu mluvit na konci, potom tady to pařeniště, kde si to pustíme. Jo? Takže my se teď podíváme na slevy, které nám nabízí. Máme tady za prvé týdenní slevu, teď je to na Need for Speed Payback, jak základní, která je za 360, tak i Deluxe, která je za 500. No a potom máme tady ten Double Discount, kdy můžete mít až 60% slevu, pokud máte PlayStation Plus. Vidíme tady Assassin's Creed Origins, který už je za velice solidní cenu, 645 Kč. EA Sport UFC 3 za 300, tak to je taky fakt krásný. Jako ty slevy mě teď jako zaujaly. To už je nějaký letní výprodej, mi to skoro přijde. Někde ani v letním výprodeji nebývají takový. Na to, že se jedná o třiáčkový tituly, ne tak moc starý, tak některý jako jsou cenově no, solidní. Podívám se ještě dál. NHL 19 jenom za 360. Kdo se ještě nenabažil to hokeje, já už jsem teda vylečený z hokeje, se přiznám. Příští rok už asi streamovat nebudu, nebo opravdu jenom bez obrazu a zvuku, jo. Jenom koment a už mě nepřekecat. Tak si můžete tady ten hokej za tuhletu solidní cenu, 1800 na 360, to je pěkný. No ono se potom vyjde, že jo, NHL 20 nebo 2020, jak to oni nazvou, nevím, tak to už potom ta cena hokeje toho staršího ročníku už jde dolů, že jo. Tohleto Ride 3, to jsme měli otvírák z toho, jste viděli. Motorky, no. Pěkný. Koukneme se ještě na takovýto shrnutí. Dead Cells. To je dobrá hra, ale mohla by být ještě něco levnější. Jsem náročný. No, potom máme tady Life is Strange, Before the Storm, Deluxe verze, to je před bouří. Tady je pak Life is Strange 2, první epizoda. Tu první epizodu si myslím měli dávat zadarmo. Platit za kousek odehrany. To je spíš by jako reklama. Až ty další by měli, no. Tak no, dneska se snaží na všem vidět. A víš, že byla přece vědnice ta zdarma. Tady ale ty epizody, koukám, nejsou nějaký drahý potom. Teď je to ve slevě, ale Life is Strange epizoda 3 třeba za 27 Kč, tak to zase jako je dobrý. No. To jsem myslel, že to jsou dražší, ale to je tím, že je ve slevě, jinak by to stálo víc. Tady taky epizoda 4 na 27. Pokud jste si koupili nebo chcete koupit, tak teď se vám vyplatí ta Life is Strange. A tohle je jednička vlastně. Tohle taky, proto je to tak levný. Jsou epizody do jedničky, no. Kdyby to byly do dvojky, tak jo. No a to by bylo asi tak PlayStation, takže celkově jako spokojenost, ty slevy najdete si tam. No. A teď se pustíme už Xbox Live Gold. Tady už máte přehled, jaký hry nás čekají. Ještě vám je pustím. A teď tady koukám. NHL 19. Tyvo. Tak to je macet. No. To mě docela to jako překvapilo. No pustíme.
Xbox fans, get ready for the Games with Gold June lineup. As always, all four games are playable and acquirable on Xbox One and free to those with an active Xbox Live Gold subscription. Starting on June 1st, rise from the pawns to the pros in EA Sports NHL 19. It's playoff time, and there is no better moment to play this exciting sports title. Build your player from the ground up and compete against over 200 hockey greats in a gameplay system that delivers explosive edge skating, responsiveness, and jaw-dropping hits. Then on June 16th, summon the power of the four elements, fire, water, air, and earth. Item je prej nějaká indie bojová hra. To battle your opponents in Rivals of Aether, unravel the mystery of the planet in story mode, band with friends in abyss mode, or test your skills against other players online. Skills and tactics are key to this exciting platform fighter. On the Xbox 360, June 1st, the ever popular and darkly comic Portal Still Alive is coming your way. Using your portal technology, break the laws of physics and solve brain-bending puzzles to escape the sinister laboratory you are trapped in. Manipulate your environment and experience hours of fun with this classic award-winning game. On June 16th, defend Earth from the alien ravager Armada in Earth Defense Force 2017. For 4 years, the population knew that alien invaders were coming, so the Earth Defense Force was created to stop them. Now is that time. Defeat swarms of enemies some 20 stories tall, using your reconnaissance infantry and special ops forces. With all manner of weapons and vehicles at your disposal, defend humanity at all costs. To redeem the title, simply click on the gold area on your Xbox One, your Xbox 360, or even on the web at xbox.com/gameswithgold. Your new games will automatically appear in the ready-to-install section of your Xbox One. With Xbox... A je to tak, ten Air Defense 2017 je hratelný i na Xbox One. A když to shrneme datumy, takže vlastně od 1. června až do 30. můžete se aktivovat NHL 19. Od 16. června do 15. července získáte tu bojovku, tu retro takovou zajímavou, to je taky na Xbox One. A potom Portal, který teda, to jsem se ani nevšiml, že Xbox 360 hra, to vypadalo to i v ukázkách pěkně, ale je možné, že to bude třeba ve vyšším rozlišení, oni ty hry z Xbox 360, které jsou hratelné na Xbox One, mnohdy vypadají opravdu líp než původní, protože to třeba ještě vylepší v tom rozlišení a ta. Tak ta bude od 1. do 15. června, no a od 16. do 30. bude ta střílečka, jo, ta taky Xbox 360. Obě dvě jsou hratelné na Xbox One, tak to získáte 4 hry, to je krásný. Já musím říct, že jsem fakt s Xboxem jako hodně spokojený, to je to slušný. Pak jsou tady slevové nabídky, takže je tady výprodej Xbox 360-kových titulů se zpětnou kompatibilitou právě s tím Xbox One. Jde vidět, že je tady Red Dead Redemption 1, Call of Duty, Modern Warfare 3, Far Cry 3 a ten box, ten je zajímavý. Ten bych si možná i pořídil, Fight Night Champion, to jo. Ten box jako je velice teď na současné konzoli ojedinělý a mám pocit, že nic pořádného ani nevyšlo. Jo. Takže buďme rádi aspoň za tu minulou generaci, pokud to můžete hrát na současném Xbox One jakože jo, tak je to bomba. Tak tohle to si fakt asi ten Fight Night Champions pořídím, protože tam budete mít ty šampiony Mohamed Ali a tyhle ty boxery. No a kdo má rád jiný bojovky, takový ty tradičnější automatový, tak je teď ve slevě Tekken 7. No za poloviční, no 750, taky není. Kdo má rád spíš takový hodně těžký hry, tak se mu zavděčí Dark Souls Remaster, který je za 769 Kč. Já mám Remaster na, furt vám to slibuju, udělám na to potom stream, na Switch. Jo. Tenhle Xbox One, ten bude vypadat graficky o něco líp, no. A na Switch je to zase mobilní.
Taky to průnu, tu hru. Tady máte právě zdarma s členstvím Gold. To jsou hry, které jsou aktuálně a budou potom vyměněny. Takže pokud jste si třeba ten Golf nebo tady ten Mariners neaktivovali, tak to ještě zkuste stihnout. No a my se podíváme na Nintendo. Nejdřív to vezmeme z toho obchodu pro evropský trh, ale je v anglických librách, ale platí i pro Čechy. Akorát, že tady je to v jiný měně. Jo, když to je necelý jedna libra, tak to je kolem 20 korun asi. No. Je to pakatelný. Takže jich je tady dost. Ten je nejlepší, jestli ten Switch připojit, protože tady nic pořádného, tak jako přehledného moc není. No. Se koukám na další stranu. Ta FIFA je velice ve slevě teď na Switchi, protože z nějakých 55 jenom na 18, tak to už je jako málo docela. FIFA 19. No. Škoda, že není hokej. To by byl hokej. Hokej je zadarmo na to, na Xboxu. Je tady krásná Adventura 2, jednička i dvojka, Siberia na Switchi. Za poloviční cenu. Akorát, že byste to měli bez českých titulků. No. Kdo nevládne angličtinou, tak je mu to asi naprd. Ještě mrknem dál. Tears of Mind. Jo, tohle to znám. To je strategie taková akční. Tohle je takový horor, to jsi taky viděl. Asi bude lepší fakt ten Switch připojit, takže já to udělám. No a v aktuální slevě, jenom zapajdu, na co se podíváme. Takhle mi to řekne víc, protože já tam ani nevím, jak ta hra vypadá. Tady vidím, že to je zase pro milovníky retra a pixelů. A tohle vypadá jako dobře. Tohle. To vypadá, že to je nějaký jako akční RPGčko. No je to tak, je to akční RPG, střílečka, adventura. Pro jednoho hráče. No, pustím kousek kásky. Zajímá mě to. Tak za 50 korun. Já si myslím, že to bude hrát dlouho. Tam zažijete hodně dobrodružství. To? Pěkné. Do toho asi půjdu. Přemýšlím o to. Ta FIFA, to by mě zajímalo. Je to za poloviční cenu. Ještě víc než poloviční. 67%. Jak vypadá na Switchi? Tam video. Je tam video. To se musíme kouknout. Ona ta FIFA 19, jako všeobecně FIFA, vychází na mobilní zařízení. Že to hraje na tabletech, jako. Ty jsou taky hodně výkonné. To bude vypadat taky dobře. A mě zajímá Nintendo Switch. A keci mě nezajímá, jak chci vidět hru. FIFA 15.
Happy birthday. Happy birthday. Feliz cumpleaños. Alles Gute zum Geburtstag. Happy birthday, FIFA Ultimate Team. Koukám, že tu hru asi prodávají hodně youtubeři. Tak jsme se z toho moc nedozvěděli. Tohle je Ronaldo, ne? Jestli se nepletu. To jsou tady ty fotbalové hvězdy. Takhle vypadá stadion. Možná, že to má demíčko. Někde to tam píšou, že to má demo. Kdyby to mělo demo, tak stojí za to to vyzkoušet. Tady polský komentář si můžete zdarma stáhnout, nebo ruský. A jestli je demo tady k tomu, co tady není. Jinak 1 až 4 normální hráči a online můžou hrát až 8. Jo. 4 můžete hrát asi na jedný jenom konzole. Jo. A lokálně ještě bezdrátově můžou hrát 2. Na jedné obrazovce. Když se sejdou dva switchy, jak se to připojí. Na jednom zařízení obrazovce můžou hrát až 4. A online můžou hrát až 8. To je dobrý to. Zní fajnově taky to. Když já o fotbalu moc tolik nehodu. Tohle vypadá. Taky závody z výšky, no, to mě za stolek nebere. Tohle Moonlight, to už jsem někde viděl. Co to tam k tomu píšu? To je akční RPG adventura, no. To by mohlo být zajímavé. Připomíná mi to Zeldu. Bylo to japonský takový RPGčka. Tradiční. To zase by to mohla být hra na dlouhý dobrodružství. Jako tamta. Tahle je vizuálně asi hezčí, no, bych řekl. Než to jsme si pouštěli tam. Ta byla za 50 korun, tahle ta není za 50, tahle je za 370. No. Že taky je něco dražší. Ale taky, zažijete s tím určitě hodně. Tohle je nějaký horor, nebo co to je? To je bojovka akční, střílečka. Já nevím, to je nějaká taková. Takových her je hodně. Landstrike, jo, to už jsem vám ukazoval. To je dobrý. To je teď ve slevě. To se podívejte do historie videí. Siberi. No, když jsem o tom mluvil, tak vám je ukážu. To vypadá na tom. Takhle. Je vidět, že to je převedená ta stará verze jenom na ten display. Takže nečekejte z toho grafický zázraky, protože je to stará hra. Ale na tom malém displeji to bude vypadat dobře. No a kdo nemusí FIFA nebo je pro ně moc drahá, tak si může dát arkádovější fotbal. Ten je teda jenom pro jednoho až dva hráče. Lokálně mulťák to teda ani nepodporuje. Já myslím online mulťák. Pouze ten lokální na jedny konzoli ve dvou. Mohlo by to tak jako vidět. Ty obličeje moc reálně nejsou, teda jsou taky paňáci. A 122,50, no. Když to bude dobrý, tak proč by ne, jo. A to jde vidět, že to je nějaká novinka, že to vychází, ta fotbal. A že teď ve 30% slavě ještě to ani nevyšlo, jako by přeobjednávka. Kdy tady píšou? 31. května, jo. No.
Tak to je zrovna dneska, když to nahrávám. To znamená, až vy na to budete koukat zítra, tak už to bude v podstatě prodejní. A nevím, jestli to bude stále ve slevě, protože někdy je 30% sleva při objednávce. Už to třeba je za plnou pát. Nevím. Vyzkoušíte, uvidíte. Já si myslím, že ve slevě to bude půl. A Siberia i 3. Ta už ale není v tom balíku, ty Siberie tam ty. To už je novější hra. Taky vypadá líp. Vizuálně. Vodos líp. No, to stojí tolik. Tak za 70% sleva z 13 na tohle, to je dobrý. Jak říkám, kdo nemá problém s angličtinou, tak by si tohle asi užil. No a my se podíváme dál. Tady máme potom, kdy ty slevy na Nintendo končí. To projedu jenom tak rychle. Protože asi to pro vás není podstatný. Tady vidíme, že Siberia, ta jednička a dvojka končí 5. června ty slevy. Motoracer 4. 6. končí hodně slev. Končí tu ta sleva na tu FIFU 19. Kdo teď přišel a neví, co tady, tak ukazuju, kdy končí slevy na Nintendo Switch. 8. 11. do slev končí. Tím se dá zjistit, co vůbec bylo ve slevě, protože tady vidím Rayman Legends, definitivní edice. Byla ve slevě. Bude ve slevě a pak bude končit 11. Kdo má Nintendo Switch, zkontrolujte si to, ať to nepřijde. No a my se teď podíváme na Steam, zatím neočekáte nějaký super slevy, protože letní Steam výprodej ještě nezačal, ale já už tak nějak vím, kdy by měl být. Pokud je to pravda, co jsem vyčetl, tak by měl začít 25. června a končit 9. července. No, takže tam očekávám fakt super slevy, kterým hodně hráčů neodolá, já taky ne a těším se, že bych sem si konečně pořídil znovu to Sekiro a rozehrál to potom. No, to já čekám, až to bude levnější. Jsem to refundoval, teď zlehčili obtížnost, tak si to v té slevě koupím a zase to rozjedu. No, no a teď, co nás tady může tak zaujmout, XCOM 2, 75% sleva, no. Watch Dogs 2, 85% za 9 euro, to je dobrý. Hitman, no, to není zase tak dobrý. Devil May Cry 5, to novinka, to vyšlo teď březnu, ne? Už to má 34% slevu. F1 2018, ona teď vyjde 19, tak už se zlevňuje ta minulá, 75% sleva. Dirt Rally 2.0, to taky novinka, to vyšlo koncem února. Jsem na to dělal stream, poloviční slevy. Tohle je úplná novinka, a ta je jenom 10% sleva. To vyšlo teďko přepádně. Co tam? Tekken 7, to už je taková starší. Ne? Verdun. Verdun. Kdo koukal, jak jsem streamoval ten Tannenberg, tak je to bylo na východní frontě, tak na ty západní Verdun. A je to od stejných autorů, taky multiplayer střílečka z první světové války. 1914, tam koukáme se, to tak. No, první světová válka, protože to jako není špatný, to je dobrý. Co tady píš? První zákopová válka, no. Jako pěkný. A to se možná pořídit.
To je za 3,5 €, to je jako dobrý. Můžete to dokonce, teď koukám, hrát zdarma. To máte speciální nabídku, která končí za 2 dny. Takže až budete to sledovat v premiéře, tak by to ještě mělo být stále zdarma. To vyzkoušejte. Jo? A musíte mít počítač, to Steamová. Takže to je vlastně už hra, která je zdarma, sice dočasně, to vám pak budou ukazovat ještě, co můžete mít zdarma. Tohle je jenom na vyzkoušení. Teď se koukám ještě na GOG. Tady Zaklínač 4, to už byl mnohokrát ve slavě, ale ta cena 17 € je velice solidní. Tohle, ten Mutant Year Zero, taky super. To má na taktiku a tyhle ty si to užije. No Man's Sky, to by mohlo, proč je to tak furt drahý ten No Man's Sky? Tyhle? I když je ve slevě, tak je to furt pálka. To už je levnější Kingdom Come, tyhle. To nechápu. Titan Quest, jo, dobrý. To bych si chtěl pořídit na Nintendo Switch. Si pořídit. No, ještě mrkám asi. Domára Bioshock, tak je remaster za velice solidní cenu. Necelých 8 € něco přece. Tady je dvojka, víme. Dead Cells. Stalker. To jsou ty starý, no. Já bych chtěl, aby vyšel nový Stalker. Třeba někde vyjde. Oni psali, že jako se na něm pracuje a pak bylo ticho zase. Tak nevím. Asi vyjde někdy. No a mluvil jsem o tom, co byste si mohli pořídit zadarmo. A to se koukneme na Epic. Teď zrovna je v nabídce tady to City of Brass. Když to je v nabídce, tak já si to rovnou vezmu. Ono prej, jestli to je pravda. Oni ty peníze pošlou vývojářům, oni to zadarmo dotujou ze svýho prej. Ten Epic. To tam mám zatrhávat, to zatrhávat nebudu. Já chci jenom tu hru, nechci žádný ty kontroly. Máme, že souhlasí. Po ním ještě děkuju za to, že jsem si vzal hru, kterou jim zaplatím, vývojář. A co to je? Jsem něco vzal a nevím co. Trošku jako starý Heretic, kombinovaný ještě s některýma. Je to zajímavý, tohle by mohlo být dobrý. Já vím, že byla dřív taková, jo, připomíná mi to Princes Perzie, no. Aladdin, ono to do toho situované. Jo. Je to hezký. Jo. Tohle je ta Aladdinova nějaká, asi ne. No. Kočka to je, vždy zahalená. Ne, jako tohle se mi líbí. Tohle. No a ten Aladdin, tenhle ten akční, je od teďka až do 6. června a potom od 6. června do 13. oni teď dávají každý týden totiž hru. Jo. Ono tady běží na Epiku teď i slevový akce. Na to se ještě koukneme teda. Kdy ještě dávají, když je hra nad 15 €, tak dávají ještě slevu 10 €, kterou prej taky dotujou ze svýho. To je Epic, teď se rozdává teď. Všechno platí.
vývojáře si platí hry, všechno. No ten Kingdom New Lands bude teda příští týden. A to se mi líbí, to máte. To se RetroPixel. Já mám pocit, že možná, že to mám už na Switchi nebo někde to. Jsem to někde viděl, co jsem to. Ale na tom počítači to může být domů. Na Epic Store, no. Není to na tom, na Steamu. Jako ta hra je, možná na Steamu je, a říkám, že ta sleva není. Že by vám to dá na Steam. Musíte si nainstalovat ten Epic Launcher, no. Ale nemusíte hrát Fortnite. Můžete si to nainstalovat jenom kvůli tomu. No tady, když se koukneme, jak je to teď s těmi výprodejemi, takže v podstatě nabízí až 75% slevy na hry. Plus ještě, když ta hra má hodnotu nad 15 euro, tak dává 10-eurovou slevu. A platí to i u přeobjednávky. To znamená, že když je nějaká hra třeba novinka, která teprve vyjde za třeba za 17 euro a oni dají 10-eurovou slevu, tak si koupíte za 7 euro. I přeobjedná. A to se některým vývojářům nelíbí. A tak v podstatě ty své hry stáhly po dobu ty nabídky, která tady na Epiku trvá. Jo. Nebo spíš se to nelíbí než vývojářům, spíš těm distributorům. Jo. Ale přitom Epic Prey to hradí. No, nevím. Ale stejně se jim to asi nějak. Zatímco na Steamu to je tak, že oni se ptají, jestli ty distributoři nebo vývojáři chtějí jako slevu a nějakou nabídku. Epic se neptá. Ten prostě hodí slevy a rozdá to. A to je zase něco, co třeba může i škodit. Jo? Vývojář. No a jinak, co mě mile zaujalo, a zase na to jsem Epicu rád, že se tady objevují exkluzivní v podstatě tituly, které byly dosud jenom na PlayStationu. A je to třeba Heavy Rain, díky kterému by možná časem mohla vzniknout čeština, protože na PlayStationu byste si nikdy nedočkali, ale když to je na počítači, tak třeba bude. A nejenom od Heavy Rain, ale i jiný hry od toho studia Quantic Dreams. Je tam ten Two Souls se to jmenuje, že jo. To bys tady taky někde měl. Tady Beyond Two Souls, taky skvělý. A to už teda v češtině bylo na PlayStationu, ale třeba na ten Heavy Rain furt čekám. Já bych si strašně přál, kdyby to někdo potom. Ještě to nevyšlo, je to přeobjednávka, kdy to má být? Teda? Když to koupíte s diskontem 10-dolarovým, tak to bude úplně zapakat. Kolik za to chtějí? Za 10 euro? Jenom? Heavy Rain? Na PC? Já už to teda mám na PlayStation. Tyva, to je 250 Kč, to není moc. Tyva. To je jedna z nejlepších her, tyva, detektivní. A já předpokládám, že na to bude těžší. Ano, teď ještě zkoupáno. Nesmím to propásnout, ale budu nad tím přemýšlet. Zatím to stornu. Můžete si dokonce, tady koukám demíčko, takže vyzkouši, jak vám to na počítači to demo pofachá. Když pofachá, tak to můžete koupit zapakat. Tak tohle, tuhle tu hru nestáhli. Jo, v rámci těch. Tady je pár her, co stály. Borderlands 3 přestály. Se jim nelíbil. Takhle hned sleva 10 euro. Ty. Tak jak říkám, jsem rád, že se tady objevil titul, který byl exkluzivní dosud pro PlayStation. Ale i druhá strana má své esa v rukávu a tím je Steam, protože ten zase začal spolupracovat s Microsoftem a exkluzivní tituly, které dosud byly jenom na Xboxu, případně jste to mohli v rámci toho
Windows 10, toho obchodu Microsoft, třeba hrát na počítači, že to bylo, tak to přechází na Steam. No. Je tam Gears of War, prej, no, a tyhle, takže, nebo nesi jsou, nebo budou, ale přechází tam dost Xbox titulů na Steam. Zase začal spolupracovat. Asi se Microsoftu Epic moc nelíbí, a tak řekl, když oni takhle, tak my taky. Když vy inženýra, tak, nebo lékaře, tak my to budete koukat. Kdo viděl Slepce se, no? Tak ví, jo, Helena Růžičková. Tak to bude něco asi podobného. No. Tak jo, no. Vidíte, že nabídka se rozšiřuje Epiku. Já vím, že když s tím začali, že tam začali jako ty hry, jak Metro se tady objevilo, tak tu neměli nic, tady měli jenom Metro a tři hry. A už je toho víc. Furt hledám, už tu přidali vyhledávání her, to tu taky nebylo, vy jste se ani tu hru nemohli najít. Takže já když dám třeba Hevery, tak mi to už i napíše. No. Kliknu a jsem tam. Tak to je skvělý. Ještě ale musí hodně, hodně práce udělat Epic Store, Epic Games, aby to bylo použitelné jako Steam. No. Protože zatím to moc použitelné ještě není. Ale na hraní vám to stačí. No. A když vám dají takovýhle výrazný slevy a zacpou hubu hrama zadarmo, tak proč si to nenainstalovat? No. No a my jsme teď v druhé půlce pořadu Pařeniště. A tím jsou hry, které tento měsíc vyjdou. Budeme si pouštět jejich ukázky a něco vám k ním budu povídat. Když se podíváte na web Pařanského ráje, tak vpravo máte sloupec Brzy vyjde. A tam právě všechny tyhle ty hry, které vám teď budu pouštět, jsou vypsané. Jsou tam datumy, je tam závorce pro jaký systém, zhruba co to asi je. A plus si budete moci i na to kliknout. A spustí se vám přímo ta jednotlivá ukázka, kterou vám tady budu pouštět. No, co vám vždycky takhle udělal, každý měsíc se to potom mění, jak jde to nový Pařeniště. Takže nás bude zajímat toho 4. června. Já jsem nechal ještě ty předcházející dvě poslední, protože to na konci měsíce. Možná, že vám je pak ještě dodatečně přinesu. A časově jsem se zatím k tomu nedostal. Ale vypadá jaký zajímavé. A my se podíváme na tu první, která tu je hned na začátku. Jinak vidíte, že těch her jako moc není. No. Protože je ta okurková sezona. A tím je Warhammer Hellspain, který vychází jak na PlayStation 4, Xbox One, tak i na počítač. Já už jsem vám nějaký RPG takový z toho Warhammeru přinesl, zkoušeli jsme a moc mě to nebavilo osobně. Ale tohleto je prej víc do titulu Diablo a vychází z toho starého světa Warhammeru. Máme to od začátku, jo, mám. To je docela krátký. Prej to začíná chvíli po velké válce proti chaosu. Jakmile poprvé dokončíte příběhovou kampaň, odemknou se vám tři herní módy. Expedici prochází pak sami či v kooperaci náhodně generovanými úrovněmi. Honbě za relikviemi si potom kupujete přístup do náhodně generovaných dungeonů. A máte tu i mod Boss Rush, který vás postaví před bosáky z kampaně s Časomíru. Tak to je, abyste měli vlastně nějaký obsah navíc potom, když dohrajete tu klasickou příběhovou kampaň. Což i normálním klasickým Diablo 3 taky je, že to nemáte jenom čistě příběhovou, ale máte tady spoustu věcí okolo, který vám tu herní dobu vlastně navyšují, že se můžete k tomu stále vracet, tak i tohle něco by mělo takovýho mít. Vychází to teda z univerza, z toho fantasy Warhammeru. Kdo neví, kdo to je Warhammer, tak to je stolní hra na hrdiny, už jako prastará, která prošla několika inovacemi a právě vychází z toho i knihy a počítačové hry taky. Descend into darkness. V podstatě taková scifárna, kdy
podstatě různé rasy na planetách spolu bojují. Jsme v roce 2301. Říše lidí napadly síly chaosu v čele s vojevůdcem a Savarem Kulem. No a invazní jednotky se rychle podrobily Severní království, včetně největšího města Prague. Tyhle. Píše se to s dvěma A, ale zní to jako Praha. No Praha je střed Evropy, že jo, se říká. Nebo Česko. A jako Česko má hlavní město Prahu, tak můžeme dát jako střed Evropy Prahu. Tak bych se nedivil, kdyby to vybrali ten Prague právě podle Prahy. A zdálo se, že starý svět zná svůj konec. To se ale nesměl objevit Magnus Pobožný, hrdina, který sjednotil říše a nakonec porazil samotného Kula v boji jeden na jednoho. Jo? A vy možná budete za tohoto bojovníka hrát, nebo za nějakého jiného, který se bude snažit ty temné síly porazit a nastolit zase mír a pořádek. Jo? Tak to vypadá pěkně, já Diablovky mám rád a nemám nějaký z toho předčasný nadšení, protože zatím mě hry Warhammer docela zklamaly, ale možná, že si tohle napraví reputaci a bude to dobrý. Takže tenhle ten vychází hned na začátku měsíce, jak jsem říkal, tak je to 4. června. No a my se podíváme na další titul. A tím je Helletlies, což je akční, realistická FPS online střílečka z druhé světové války. Jako by jich bylo málo. A ono už je i dost těch z první světový. No. Ale trošku mi to připomíná ten Tannenberg nebo Verdun, ale jsou tu i tanky. To je něco pro Red Wara tohle. Ale jako jsou tady tanky? Rede, jsi tu? Slyšíš mě? Tohle to si musíme od vývojářů vyžebrat. To musíme zahrát. Tohle to bude bombastický. A ještě druhá světová. To by mohlo mít úspěch u Reda. A možná i u mě. Já budu furt umírat, jako vždycky, ale občas se mi zadaří. Náhodou v Tannenbergu jsem měl situaci, kdy jsem dal 8 kg během snad 15 sekund. No. Ty jo. A jako dobrý. Mě se to líbí. A co vám k tomu sice ještě vůbec nic neřek? Vychází to jenom pro počítač, jo? A vychází to 6. června. A je to realistická druhoválečná střílečka, která asi byla nejdřív dlouhou dobu před běžným přístupu, ale teď už by měla být k dispozici. Plný verze. A nebo možná, že teprve teď se to dostalo do předběžku. Každopádně to bylo zafinancované na Kickstarteru. To znamená, že si to hráči v podstatě vydobili, že to chtějí. A mělo by to mít velký mapy, na který se utká přes 100 hráčů. No takže do předběžného přístupu se to dostává až teďkon. To znamená, že stále se na tom bude pracovat. To tady vidíme 2019. Takže to není. Je možné, že v plné verzi to pak to tak bývá, vyjde i na konzole. Jo? Ale předběžně přístupu je to zatím bude na počítači. A předpokládám, že to ze začátku bude mít asi hodně chyb, hodně. Ale to měl i ten Battlefield, když vyšel. Jo. A když byla ta beta, tak ta se skoro nedala hrát. Takže z toho jako nemám nějaký ty vředy, že to třeba nebude tak fachčit ze začátku. A navíc, když to má být ještě velký mapy, kde má být spousta hráčů. Tady si budete moci zvolit rovnou ze 14 různých rolí, mezi kterými nechybí velitel se speciálními vlastnostmi. Celá hra tak připomíná Verdun a Tannenberg. No přesně, to jsem říkal. Připomíná mi to, no. Ale tím, že jsou tam i tanky, tak je to ještě lepší. A já tohle to chci hrát s Redem. Rede, dáme si to. No, a my se koukáme na další.
Jako další máme tady temnou. To je zajímavý. Tenhle ten měsíc vychází 3 temné adventury. Jo. Černo. Nevím, co zrovna ty vývojáři, že se to tak sešlo. Málo kdy se sejde jedna nějaká temná adventura, a aby se sešly 3, to už musí být. A oni se sešli. Jako první z nich jmenuje se to Tormentum 2, vychází to 20. června. A je to, jak vidíte, 2, je to pokračování surrealistické adventury, který je inspirovaný malbami Gigera. To je ten umělec, který stvořil Vetřelce, no, namaloval ho, má rád ty kostry a ty takové v podstatě organické věci. A to je přesně jeho styl, kterým se vývojáři inspirovali a udělali takovou temnou adventuru. A to ještě vrátím, ta ukázka je tak krátká, že nám ukázali z toho. Tady je hned dobrý začátek, jak sedí u těch počítačů. Protože k tomu začnu něco povídat. Grafický styl zůstává stejný jako v jednice a příběh nás ale zavede jinam. V jednice jste v podstatě byli ve vězení, ve kterém jste formou bolesti měli donekonečna odpikávat trest za něco, na co se nepamatujete. To mi připomíná od toho českého spisovatele Kafky. Proces. To. Taky. On měl být nějak... Já nevím, jestli i popraven, ale i do vězení, jo. Měl mít trest za něco, co neví, že vůbec něco udělal. Jo. Tak to bylo něco asi inspirované Kafkou, to má nějaký temný styl. No, tohle je trošku něco jiného, protože tohle nás vezme do světa počítačů v budoucnosti. Chopíte se role vývojáře, který touží po vytvoření hry, jejíž umělá inteligence by byla nerozeznatelná od chování lidí. To mi už zavání Matrixem. Jednoho dne obdržíte balíček s podivným procesorem. Sice ho dáte stranu, ale od jeho příchodu začnete vídat podivné výjevy. Věci z vaší hry se začnou najednou objevovat ve skutečném světě. Nebo počka? Možná je to i naopak. Rozhodnete se tedy procesor použít. Jakmile ho vrazíte do svého počítače, váš život se radikálně změní. Najednou jste opět ve vězení, ale tentokrát na ostrově uprostřed moří. Uprostřed vlastní hry a jak záhy zjistíte, někde došlo k chybě. Zdejší prostředí není vůbec tak přátelský, jak jste ho naprogramovali. A co víc, místní si šuškají o jisté osobě, bohu, který žije na nejodlehlejším ostrově světa, jenže nikoho takového jste do hry svý nevytvořili. Tak kdo to může být? Nezbývá vám, než to zjistit na vlastní pěst napříč 130 obrazovkama s úžasnými ručně malovanými výjevy. Je jich dvakrát tolik oproti jednice a to je Tormentum 2. Zaujalo mě to. A ještě kdyby to byla tam čeština, tak to by bylo ještě lepší, ale dobrý. No a 21. června konečně přichází hra, kterou jsem zvolil jako hru měsíce. To je ten Judgment, což je překladu rozsudek, je to od tvůrců Yakuzy. Pustíme si ukázku, něco vám k tomu povím. Na tohle se těším. To je exkluzivka pro PlayStation 4. Je to detektivka, kde hledáte vraha, který připravuje své oběti o oči. Jak vidíte, tak je to z asijského prostředí, tak tvůrci jsou Asiati taky. Mají za sebou sérii Yakuza, což je mafie japonská. Tady budou zřejmě taky nějaký mafiáni. Je to zasazený do stejného světa jako ta Yakuza. No. Nehrajete tu ale za členy mafie, ale za soukromé očko. Bude to v kompletním anglickém dubbingu a asi japonštinu si tam budete moci pustit taky. Jak vidíte, tak je tu hodně bojové. Opravdu budete mít to kung fu asijský pod palcem nebo pod páčkou na gamepadu. Oh,
Prej se anglického dubbingu nemusíte obávat, protože si budete moci tu japonštinu fakt přepnout. Kdo nemusí. Takže tady se víceméně spíš opravdu bude hodit ten japonský dubbing. Já to, než si to budu hrát, tak to budu hrát s japonštinou. A anglicky to, pokud nebudou český, jakože asi nemůžu. Tohle to otvírání mi připomíná Kingdom Come. Je tady spousta miniher, koukám. Dokonce i nějaký arkády a pinboly nebo co. Takže ten obsah bude asi nadupaný. No já jsem si připravil ještě jednu ukázku, která je čistě jenom toho boje. Jako jste viděli, že se tam dá bojovat. Tohle, když vám pustím, tak si řeknete, že to není žádná adventura, detektivní a tohle. To je nějaká bojovka, no. Ale bojovat, mlátit si tu budete taky. Tak teď se koukněte, jaký to nabízí i bojovky. No. Možná, že se z toho i něco naučíte. Tygr, umění tygra, karate tygr. Kdo viděl film karate tygra? Já viděl jedničku, dvojku, trojku, čtyřku. Nevím, kolik bylo dělal, s Van Damme. Karate tygr. Nebo krvavý sport. Jo, mě to připomíná tyhle ty filmy z 70. let, ty akční. Přesně to, po čem prahnem, protože takový her už moc není. Děkujeme vývojářům, že nám přinesli zase odpovědná. Super. Mně se to bude líbit, je to. To se asi zahraje. Asi to bude vypadat dobře. To, teď to, takhle to vypadá fajn. Vidíme, jak to bude na PlayStation 4 Pro. Kdyby to bylo jenom tohle, tak. Ale je to i detektivka s příběhem a se vším možným. Tak jo, a to je ten Judgment, který vychází 25. června. A pak tady máme závodní hru, která je ze světa Sonica od Segi, který vlastně práva, možná ještě podvlastní na Sonica, ale teď už, jelikož nejsou Sega konzole, tak to v podstatě vychází už na nějakou konzoli. Proto to vychází v podstatě na všechny současné, jako je PlayStation 4, Xbox One, Nintendo Switch. A má to vylepšení pro Xbox One X a PlayStation 4 Pro. A jak už možná někdo z vás postřehl, tak je to vykrádačka Mario Kart. Ono opravdu to tomu Mario Kart bude výrazně přibližit a dá se to hrát i na rozdělení obrazovce, vidíte, tady můžou hrát 4 hráči a ta hratelnost tomu bude velice podobná, no. Jestli to bude stejně zábavný jako Mario Kart, nevím, ale Switch, jestli bude mít tím těžkou konkurenci oproti Mario Kart, protože tam jsou, vedou v podstatě, tak si myslím, že asi ne. Ale je fajn, že není jenom, těch her teď poslední dobou vychází víc, protože my jsme vlastně, to jak jsem měl tady návštěvu, tady ten youtuberský páreček, tak jsme hráli taky, která byla taky vykrádačka Mario Kart, a to jsme teda odsoudili, že to jako se jim nepovedlo. Tohle to teda vypadá líp a mohlo by to být zábavnější. No. A já věřím, že to bude. Otázka je, jak dobře to bude běhat na Switchi, protože ten není tak výkonný. Mario Kart tam běží úplně bombasticky, ale pokud je to multiplatformní hra, která je pro více konzoli, tak ta optimalizace potom pro Nintendo Switch většinou za moc nestojí. No. Tady mám z toho trošku obavy, aby to taky nebylo nějaký trhaný. Jdu tady vidět ty z Mario, teda z Mario Kart, z toho crashe, ty bedinky, jo, s těma TNT vybuchující. Všechno to, co znáte z crashe Bandicoota, tak to tady budete mít a budou to takhle adrenalinové závody. No.
Takže jsem na to zvědavý. A možná, že díky té hře budu i brzo starý. Jako další se podíváme na toto. Jinak jsem, to jsem vám datum říkal, že jo, že ten ty závody vycházejí 21. stejně jako ten Judgment června. A teď tu máme hru, která se jmenuje The Seeking City a ta je vychází až ke konci měsíce 27. června. A jak jsem mluvil o tom, že těch adventur je tady víc, tak to máme právě další zajímavou adventuru, která je detektivní, atmosférická, češtině navíc. Co se týče těch adventur, tak v podstatě to je ta třetí adventura. Ten Judgment jsem bral taky jako detektivní adventuru, když je to taková mátička, je to víc jako by něco jiného. Tak tohle to už bude zase dost podobný jakoby trošku na tu surrealistickou, jak jsme měli Held Let Loose, tak I'm Charles Reed, private detective. Do Sinking City je takový temný a skvělý na téhle týře je to, že by měla být v češtině. No. Vychází to pro PlayStation 4, Xbox One i pro počítač. Nevím, jestli ta čeština bude i na konzoli. A na počítači by měla být, já předpokládám, že se na konzoli bude. A jestli to fakt bude v češtině, jako že by mělo být, tak bych to chtěl hrát. To, že mám rád, je ten mě v češtině. Pokud nejsou vyloženy nějaká blbost, což si myslím, že tohle city is short on everything except dirt, rain and things that want to kill you. Zde si prej navlečete potapický skafandr a proskoumáte Lovecraftovské hlubiny. Teď to akorát je vidět, jak je potapický. Je takový ten jeden z prvních potapických obleků. Historický už. Starožitnost. Trošku mi to připomíná možná i Verneovky. Budete zde prej řešit detektivní případy. Tak toho mám rád, takový, no, zase za detektiva. Tak na to se těším. Je to dělaný v Unreal Engineu, tady vidím. 27. června to vykází. No a jako poslední novinku si pustíme každoroční pokračování závodu, no, v podstatě formulí F1 a teď je to F1 teda 2019. Vychází to pro konzole PlayStation 4 a Xbox One, včetně jejich výkonnějších protějšků a včetně i počítače. Na Steamu by to mělo být. Jakož tam byly i minulý ročníky, takže to bude na Steamu i tenhle ten. Teď by to mělo nabídnout daleko víc obsahu než ty minulý ročníky. Protože údajně zde budou všechny týmy a i tratě sezony 2019 a dokonce to nabídne i šampionát FIA Formula 2, který v předchozích ročnících chyběl. Takže na to moc tolik nerozumím, ale pro fandy těchto závodů je to asi pozitivní zpráva. Já to můžu tak ohodnotit vizuál. Vizuál se mi líbí. Uvidíme, jestli tam bude i arcade režim nějaký, aby to ovládání vůbec se jako zvládlo. Protože je dost pravděpodobné, že tuhle tu hru vám přinesu a vyzkouším. Já rád vyzkouším cokoliv. Teď tady jsou vidět legendy. Starý. Tady jsou asi nějaký nový. Teď prej ten Schumacher, ten jeho syn, už usedl v nějakým tom Formule 1, zatím jenom v testu a on je jako prej šikovný.
v genech to má po tátu, že bude jezdit taky, jo, tu Formuli 1 a tyhle. No a když už jsme u Formuli, tak musím vzpomenout na úžasného závodníka Niki Laudu, který nedávno, je to pár dnů, je to 11 dnů, to bylo to 20. května, umřel, no, a byl trojnásobný mistr světa z let 75, 77, 84, když se mu stal úraz, že měl velký popálení v obličeji a trošku to z něho jakoby udělalo ošklivějšího, tak se nebál a pokračoval v závodech dál. Byl o tom i natočený krásný film, na který jsem koukal a byl úplně perfektní. Jmenoval se to Rivalové, Rush, a já vám doporučuji se na ten film jako podívat, jo, protože úplně vás to dostane. Fakt skvěle natočený snímek a ty závody F1 se mi staly bližší. Takže tohle navíc se jedná o oficiální videohru ze světa F1, takže to bude bomba. Já se na to těším a to vyzkouším. I když ze mě není žádný závodník, tak už jenom z tohoto pohledu to prostě za to bude stát. No a úplně na závěr si pustíme kousek, ono to je jinak dlouhý, já nevím, jestli to chcete vidět celý, možná, že to chcete vidět celý. Už konečně vyšlo video z Death Stranding a my si ho pustíme. E18. Death Stranding prý ukazuje temnou budoucnost a lidstvo zachraňuje herec, který ho znáte třeba z Živých mrtvých. No, prý je to stejný herec. Japonský herní vývojář Hideo Kojima poodhalil, jak bude vypadat jeho připravovaný projekt, o kterém mluví jako o zcela novém typu akční zábavy. Objeví se tu právě řada známých herců a vyjde to 8. listopadu, už se ví právě datum. Díky tomu, že to je přeobjednat, můžete si to přeobjednat. A ví se, že 8. listopadu to bude letos a bude to s českýma titulky. To je bomba. Ukázal nám docela dlouhou herní dobu, protože to video má přece nějakou minutáž. Takže už si z toho dokážeme udělat větší představu, co tady všechno bude. Já teď tady to tračí hudbu trošku stáhnu, protože tam hraje známá skladba od Apokalyptiky, tak kvůli právům licenčním stačí, že mám strike, nechci dostat ban úplnej. A zemi otřásly výbuchy a lidé žijí v izolovaných místech za obrovskými stěnami. Pár odvážlivců putuje s pustošenou krajinou a snaží se lidstvo zachránit. Jedním z nich je i sám Porter, který ho stvárnil Norman Reedus, známý ze seriálu Živý mrtvý. Cílem hráče je znovu spojit izolovaná města a roztříštěnou společnost. V roli se má potom se budete snažit překlenout rozdíly ve společnosti a vytvářet spojení s ostatními hráči z celého světa. A hráči si budou moci vzájemně i pomáhat. Mohou si posílat zásoby nebo sdílet bezpečná místa. Přímo ve hře se ale vzájemně nepotkají. Teď už tam zvuk teda můžu. Už to nehraje. Homo Demons. Militant Separatist Group. V roli záporáka se objeví dánský herec Matt Mikkelsen i další jména herců ve vedlejších rolích. Lindsay Wagnerová, Lea Seydoux-ová či režisér Guillermo de Toro. Takže ukazují, že tady Hideo Kojima má velký ambice s touhletou hrou a mně se to, co zatím o tom vím, velice líbí. Údajně to dítě, co on má, je jediná spása toho světa. No, on nosí dítě. A to nesmí zemřít. Ono musí ochránit. Potom jsou tady různý přízraky, který asi vidí jenom díky tomu takový té anténce. A
plus ještě ho napadají, jak vidíte, normálně tohle to, jestli jsou to přízraky, tak tohle možná ne, to jsou normální lidi, ty přízraky vypadají jinak. To jsou, já nevím, jestli jsou to nějaký druhé vlnozemčany, nebo to se dozvím a potom to vím. No. Ale evidentně i oni mají z těch přízraků strach. No a tady musí ochraňovat to děcko. To je pupeční šňůra vlastně, tohle, co teď připojím. Ono má ještě jednu pupeční v tom. A teď ty přízraky uvidíme. To je nějaká v podstatě inteligentní forma, která je nebezpečná. Je možné, že jsou to nějaký duchové mrtví, nebo co? Ale musí být hodně potěšit, aby je nevyplašil, protože pak to teda začne být opravdu úplně strašidelný. A to bude trošku jako horor. Budete mít fakt strach do života. Jako něco takového jsem ještě neviděl. To, kdyby to byl film, tak se jako za to vůbec nemusí stydět. On z toho udělá famozní. Tak, já to dám až ke konceptu, tam pak zase hrála ta apokalyptika. Když tak si ten trailer puste, předtím jděte na web Pařanského ráje a tam vpravo máte seznam her, který vychází a když na to kliknete, pak na ten název, tak se tam dostanete. Teda já jsem to tam ještě nenaplánoval, to tam jsem naplánoval. Já vám to tam dám, ještě jako poslední věc, že ukázka na Dead Stranding a bude tam, jo, rozkliknete si to a bude to tam. Protože to za to stojí, abyste se pustili úplně celý. Děkuji se vám. Takže se s váma rozloučili, já se s těma loučím taky. A těším se, až to v listopadu vyjde, protože to bude bomba. Já Hideovi Kojimovi věřím, on stojí za sérii Metal Gear Solid a ten jeho Phantom Pain patří mezi, to byl poslední titul jeho do skvostu herního průmyslu. No a úplně na závěr bych se vám chtěl oznámit, že 20. června je tradiční, každý rok to je konference virtuální reality, kde se sjedou vlastně i špičky z celého světa vystavovat a povídat o novinkách v rámci virtuální a rozšířené reality. Dřív to bývalo vícedenní, teď je to jednodenní, ale má to svoji výhodu, protože finančně bylo pro lidi jako dost náročný si zaplatit všechny ty dny konference. Tím, že je to jednodenní, tak ta cena je teď velice přívětivá a v rámci ní budete moci nejenom na tu výstavu, kde budou mít stánky různé společnosti, které jak herní, tak i nějaký vědecký nebo školní projekty tam byly vždycky. No, nevím, co nás čeká letos, ale myslím si, že to bude taky zajímavý. Tak kde se budete moci vyzkoušet různé ty projekty a ty hry a všechno v té virtuální realitě. Už zdarma to máte v rámci ty vstupenky. Tak tam hlavně jsou i ty různé konference, kde jsou tlumočníci, i to budete mít třeba i v češtině, když budete potřebovat. A můžeme se kouknout, co v rámci tohohle toho programu nás čeká. Jak máme tu slavnostní zahájení, to začíná v 9:30. Potom tady je Presentigo, to je společnost, která dělá takový zábavný průmysl ve VR pro více lidí, když se sejde parta třeba s 8 lidí a chtějí si užít společně. Jako jsou únikové hry, existují normální, tak to jsou ve virtuální realitě, tak to taky nabízí. Někomu se bude hodit 3D skenování, jo, protože augmentová realita a tyhle ty věci jsou pro tohle úplně ideální.
Máme tady potom, že ve virtuální realitě můžete třeba se zkoušet v oblečení a různý tyhle, jak byt, kdo vypadal a všechno. Virtuální medicína, to je kostra člověka, včetně všech orgánů a tohle. Takže je ideální pro mediky, že vlastně se můžou díky tomu naučit. To zatím stojí Virtual Medicine Studio slovenský, který nejdřív udělal pro Samsung Gear VR a teď už by to mělo být i pro HTC Vive. Je to zajímavý ten, pokud jste lékař nebo zajímáte se o to, tak doporučuji ten jejich software. Pak je přestávka na oběd a pak se dozvíte něco o aktivitě mozku, jak to asi vnímá vůbec tu virtuální realitu a tak. A to prostředí, architektura, zase to vědecký, aspoň se něco víc jako dozvíte do hloubky. Že virtuální realita není nástroj jenom pro hry, ale i seriózní práce. Jo, takže nějaká docentka tady bude o tom vyprávět s profesorem. Tak. Telekomunikace, takže virtuální realita tam v podstatě, kdy to koupil Facebook, ten Oculus, takže se předpokládám, že v budoucnu opravdu. Už teď je možný si udělat konferenci a sednout si jednání ve virtuální realitě a každý je v jiném tom. Protože je to daleko lepší, než někomu jenom zatelefonovat, jo, nebo mít ho jakoby na webce a teď s ním řešit nějaké jednání. Je, když jste k němu přímo. Jo. Ty gesta, pohyby těla, to už se dá všechno ve virtuální realitě taky. Tak to už potom působí daleko přirozeně a je to takový úrovni. Jo. A nemusíte letět letadlem na druhý konec země koule a uděláte si klid. Obchodní schůzku ve virtuální realitě s klientem. I takovéhle věci se jdou dělat. No. Nebo si naskenujete pokoje a můžete si pozvat kamarády z jiného světa, ať ví, jak to vypadá v Čechách a v obráceně. I to jde udělat. No. Tak. Potom tu máme něco z technického, HTC Vive Pro, jak je to trackování, zvuk ve VR a web ve VR. Jo. Že dokonce ve virtuální realitě můžete webovat stránky a můžete si procházet ten web, jenom takhle dáte rukou, máte další stránku. Jo. Viděli jste ten sci-fi film Minority Report, Tom Cruise, tak to už dneska vlastně máme taky. Jo. Akorát ne každý má ještě doma to VR, když PlayStation VR už je hodně rozšířený a Sony má v plánu s ním pokračovat, nechce vyvíjet hned další úplně nový brýle, spíš bude vylepšovat ty současný, které budou kompatibilní furt tou současnou, aby nedělali přílišný tlak na ty zákazníky. Už tlak bude, že vyjde v roce 2020 koncem, nebo ty druhé části půlky. PlayStation 5, tak ještě kdyby vycházeli nový VR, tak to už lidi finančně asi moc nedají. Takže je fajn, že ty VR, PlayStation VR, co furt máte, tak si to ještě nechte, to ještě se vám bude na dlouho hodit. A samozřejmě, že vychází nový, lepší brýle, je ten HTC Vive Pro, vychází od Oculusu nový, samostatný, nemusíte mít počítač, že vlastně to má výpočetní jednotku v sobě. A spousta společností teď dělá se z brýle, který mají potenciál do budoucna, že by třeba mohli vytlačit z trhu potom ty hlavní rivaly, jako je Oculus, HTC Vive a PlayStation VR. Uvidíme, jak se to v budoucnosti vyvine. Zatím jsou furt lídři tyhle ty tři a hlavně PlayStation, protože tento uměl prodat lidem za solidní cenu a použitelný. Bez nějakých problémů a nasadíte a hrajete. Je pravda, že zase na ty vědecké věci a programování tak už to tak vhodný není. Rozlišení a taky, taky je horší a všechno. Ale stačí to. No. No a pokud chcete právě víc do hloubky proniknout, tak k tomu vám právě pomůže tady ten VR Fest, na který se pokusím taky dorazit a přinést vám z toho reportáž. No. Takže se těším na červen. 20. až to začne.
Je to v CERT, což je ta Český institut informatiky, robotiky a kybernetiky. No. Praze, Davici. No. Tam to bude. Mějte se krásně, díky za sledování tady tohoto pořadu a uvidíme se s Pařeništěm opět za měsíc, kde se podíváme pak na hry měsíce července a slevy a všechno možné, co tam patří. Jo. Tak jo. Zdar sa pás.